No, dlouho jsem přemýšlela vydolovat, ale mám pocit, že asi úplně jako malá jsem žádného hrdinu neměla. Ale vzpomněla jsem si, že když mi bylo tak 12 nebo 13 let, tak jsem byla platonicky zamilovaná do mladého Herkulese, do seriálu, dokonce jsem mu chtěla psát dopis. Já bych řekla, že když už se starší generace něco učí od mladší, tak je to ta odvaha a to sebevědomí, protože jsme takový už teď víc asi světový. Vlastně strašně moc věcí. Já mám pocit, že teprve v momentě, kdy člověk uzná, že od těch starších generací je se co naučit, tak to je taková první fáze té dospělosti, že jo? Když si neříkám, tak já jsem prostě, já to vím všechno líp a vy jste vlastně jenom starý a jenom mě do toho kecáte. Řekla bych, že jet sám na dovolenou.